Ahoj děti. Jsme na straně nadepsané 6, plný trojuhelník a budeme probírat třetí cvičení. Přečteme si jeho zadání. Počkám. Přečetli jste počítej a piš znamenka plus minus. Tak, tady jsou takové děravé příklady bez znamének. Tak jak na to? Tak čtyři. Tak dobře, mám čtyři kolečka. A co mám udělat s jedním kolečkem, abych měl pět koleček? Mám ho přidat nebo škrtnout, ubrat? No samozřejmě, přidám ho. Takže když ho přidám, tak vlastně vytvořím příklad 4 plus 1. Hm? Dobrož. jedeme dál. 3. A co mám udělat? s těmi dalšími třemi. Škrtnout? To asi ne, to bych měl nulu. Já je musím přidat. Takže opět doplňuji znamenko plus. Sčítám, přidávám. Jedeme dál dovedete to už asi odhadnout, takže tady je menší číslo a pomocí té jedničky mám z toho dělat větší číslo. Takže když z toho budu dělat větší číslo, musím tam dát znamenko plus. No stejně tak, jako když z nuly dělám čtyřku. Takže zase. Bude tady něco na odčítání, tak zkusím. 3 musím přidat, abych dostal 4 a tady. Už to vidím. Ze šestky dvojku, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kdybych ty čtyři přidal je, tak to je někde... No, vy to víte, že to je 10, ale to zatím ještě nepočítáme. Já musím ty čtyři ubrat, abych dostal dvě. Takže pozor, tady poprvé, ne plus, ale minus. Tak, doděláme sloupeček bez koleček už, takže tady pět musím posunout na šestku, to znamená zvětšit, takže přidám a ze tří mi nezbede nic, no tak to samozřejmě musím ubrat, mínus. Tak co ten poslední sloupeček, zvládnete sami? Dobře, přerušte video a dodělejte. Bezva. Tak, jenom říkejte plus minus. Tak, tady jste dali plus tady, minus tady, plus a tady, no. Tak, zkontrolujeme, si budeme svítit zeleně, svítíme zeleně, bezvadný. No tohle bylo trošku na uvažování, co vlastně musím udělat s tím číslem, abych dostal větší číslo, jestli musím přidat, a nebo jest, abych dostal menší číslo, musím ubrat. Bezvadný cvičení.